Ve dnech 19. až 24. září se zúčastnili vybrané mladé hráčky z volejbalového oddílu TJ Kaučuk mládežnického turnaje v Dánsku. Byly pověřeny reprezentací našeho města Kralupy nad Vltavou. Zájezd se uskutečnil v rámci navázaného přátelství mezi městy Kralupy nad Vltavou a městem Ikast ležícího uprostřed Dánska. Pod patronací starostů obou měst. Svým přístupem umožnili již po několikáté mladým volejbalistkám z Kralup účast na jednom z největších mládežnických turnajů v celém Dánsku. V letošním roce na mezinárodním turnaji ICAST Cup 96 pořádaném místním volejbalovým klubem se zúčastnilo celkem 44 družstev ze všech mládežnických kategorií. Naše město reprezentovala družstva v kategoriích žákyň, mladších dorostenek a starších juniorek do 21 let. Stejně tak jako v předcházejících ročnících dosáhly volejbalistky úspěchu ve sportovní i společenské úrovni. Všechna naše družstva ve svých kategoriích zvítězila a navíc z každého družstva byla pořadateli vybrána a odměněna i nejlepší hráčka za individuální výkon. Nejvíce je ceněno vítězství žákyň, které na turnaji vedl student Lukáš Smetana. Celoročně s děvčaty pracuje hlavní trenér Jan Kysela. Družstvo bylo první mezi pěti zúčastněnými týmy před polskými děvčaty z Kamenné Góry. Jako první cenu získali naše hráčky doslova plný kbelík sladkostí. Velkou kytici za individuální výkon sice obdržela Hanka Bulvová, ale pochvalu zaslouží všechny hráčky. Je nutno vzít v úvahu, že některé z nich se věnují volejbal teprve něco přes rok. Družstvo mladších dorostenek, vedené na turnaji Davidem Měncem a rovněž celoročně připravované pod vedením trenéra Kysely, převyšovalo ostatní družstva individuálními i kolektivními volejbalovým projevem. Suverénním způsobem porazilo všechny své soupeře a obsadilo první místo rovněž před družstvem z Kamenné Góry. Ve finálovém utkání zvítězili naše hráčky přesvědčivě 2-0 a rovněž získali cenu v podobě kbelíku sladkostí. Individuální cenu získala nahrávačka Jana Kyselová. Rovněž ona musela na dlouhé noční zpáteční cestě autobusem opatrovat hezkou kytici. Na podporu pořadateli letos prvně vypsané kategorie, označené jako juniorky do 21 let, sestavili jsme pro tento účel družstvo převážně z hráček družstva žen našeho oddílu. Vzhledem k tomu, že ve stejném termínu se hrála rovněž dvě důležitá mistrovská utkání našeho závodního družstva žen v oblastním přeboru, nezúčastnili se zájezdu všechny hráčky splňující předepsaný věkový limit. Pět našich hráček doplnili mladší dorostenky Lucie Vejmuláková a Tereza Vondrová. Jako trenéři družstva úspěšně vystupovali Jiří Červenka a Jan Špaček. I tomuto družstvu se podařilo v turnaji zvítězit. Vzhledem k malému počtu družstev této kategorie se hrálo dvoukolově. Velmi vyrovnané zápasy se odehrály mezi domácím týmem ICAST KFUM a naším družstvem. Naše družstvo v prvním zápase s domácími po boji zvítězilo 3-1 a ve druhém zápase podlehlo 1-2. V důsledku lepšího skóre obsadilo rovněž i toto naše družstvo první místo. Kytici za individuální výkon získala naše hráčka s mečařka Marie Červenková. Všechny hráčky i celý doprovod měli z úspěchu radost. Přímo v hale ocenil dobrou reprezentaci našeho města i starosta Kralup pan magistr Pavel Rind. Pan starosta města ICASTu pozval všechny účastníky zájezdu v pondělí 23. září na výlet k Severnímu moři do městečka Hvy de Sande a do města Herningu. Na společné večeři u příležitosti zakončení návštěvy pozval opět volejbalovou mládež z Kralup na příští ročník tradičního turnaje, který se bude pořádat již po 22. Závěrem lze pouze zopakovat, že volejbalový oddíl tělovýchovné jednoty Kaučuk se zhostil reprezentace našeho města opět se ctí. Sportovními výsledky i celkovým vystupováním děvčata prokázala, že si cení podpory i přízně, kterou jim prokazují především představitelé našeho města, ale i družebního města ICASTu z Dánska.